Dneska jsme se sešli na zámku v Neplachovicích, podruhé na adventu na zámku. V letošním roce jsme si ho připravili na 2 dny, protože byl zájem z řad pořadatelů. Máme tady krásnou kavárnu zámeckou, nově zrekonstruovanou. Prodejní stánky nám přichystali rodiče dětí z mateřské školy, základní školy. Jsou tady převážně místní, drobní prodejci. Bohužel. Jsem tu poprvé na tom zámku. Říkám, ani jsem nevěděl, že to tu jako, je to hezké, jako, líbí se nám toto. Je to krása a jsem rád, že se to tady děje v Neplachovicích a doufám, že to bude pokračovat i ostatní roky. V místnosti, ve které se nacházíme, tak zrovna klubíček, jsou to maminky na mateřské dovolené, které se starají o své děti, kdy na tady těchto akcích nám vždy poskytují svou pomoc a vlastně hlídají děti, tvoří tady s něma. Zajímavá je i dílna naší základní školy, kde žáci tvoří různé papírové ozdoby a dárečky drobné. Pro všechny návštěvníky jsme připravili ukázky z řemesel, tvořivé dílny nejen pro děti. My jsme přijeli z Milostovic, předvádíme ukázky tradičního zpracování železa, umělecké kovářství za použití nástrojů naší výroby. Máme zde v prodeji výrobky naší dílny. To jsou svícny a stojany na vánoční stromky. Jsem zaměstnanec řeznictví uzenářství Otice, Lukáš Gebauer, a byli jsme vyzváni paní starostkou obce Neplachovice, abychom zajistili část občerstvení pro adventní víkend. Celé akce máme velice příjemný pocit, neboť prostory zámku jsou opravdu krásně vyzdobené. Byli jsme spokojeni i s účastí místních obyvatel, dětí a považujeme tuto akci za velice vydařenou. Nacházíme se v zámecké kavárně, kterou se podařilo zrekonstruovat díky přispění klubu rodičů při mateřské škole Neplachovice. Na problémy spojené s rekonstrukcí se zeptáme předsedy klubu rodičů, pana Jiřího Verticha. Tak já bych chtěl říct hlavně to, že ta kavárna vznikla díky rodičům, kteří se podíleli na její výstavbě od v podstatě samého začátku. Vypadalo to tady loni tak, že v podstatě byly opadané stěny, byly tady různé díry, nebyly podlahy, takže letos jsme se rozhodli, že tu kavárnu z přízemí přestěhujeme do 1. patra a nějakým způsobem jsme to tady tedy zrekonstruovali. Půjčili jsme si lešení, to znamená, začali jsme od stropu a všechny tady díry jsme potmelili, přemalovali, skončili jsme u podlahy, kterou jsme trošičku tady umyli, spravili, aby se tady dalo posedět. A celkem ten výsledek si myslím, že se nám podařil. Ještě jsme tady zkusili nějaké malby, aby to tady vypadalo trošičku jako na zámku. Takže chtěl bych poděkovat i tímto všem rodičům, kteří se tady podíleli a strávili tady měsíc života, aby to tady vypadalo trošičku hezky. O výborné občerstvení se postarali neplachovští hasiči, kteří připravili návštěvníkům domácí produkty. Advent na zámku zpříjemnil svým vystoupením sbor slezských trubačů. Byli dobří. Patří to minulosti bývalých zámků. Jak
Jako tradičně vystoupili na terase zámku děti ze základní školy s programem zaměřeným na dávnou historii obce a naladili návštěvníky na adventní období. Já bych chtěla ještě jeden velký potlesk pro všechny ty, kteří tady několik týdnů a měsíců pracovali, aby vám tady připravili velmi příjemné prostředí v naší super kavárně, kdo jste tam byli, protože určitě, kdo tady byl loni, tak to bylo v trošku jiném stavu, ale i pro ty všechny, kteří to dneska připravovali, protože většina těch prodejců jsou naši místní spoluobčané, jsou to spolky, hasiči, myslivci, a všichni místní, tak aby se prezentovali a ukázali, že prostě to tady u nás žije a že máme velmi šikovné lidi a že máme vztah tady k tomuto zámku. Tak prosím o obrovský potlesk. Děkuju vám všem. A ještě jedna taková věc, dneska je 1. prosince a dnešním dnem začíná fungovat veřejná sbírka na opravu tady toho našeho zámku. Bude trvat do 31. října roku 2015. To znamená, kdo z vás tady navštíví jakoukoliv akci, podílí si se 60% ze vstupného na tady této rekonstrukci, na této sbírce. A dále máme pokladničky umístěné jak dole v hale v zámku, v prodejně jednoty naší nebo na obecním úřadě a je možno i na účet věnovat nějaké finanční prostředky, pokud budete mít zájem. Lístečky jste dostávali nebo jsou ještě u vstupného. Takže já vám ještě jednou přeju a děkuju hlavně, že jste přišli. Těším se ještě i zítra nebo v kostele prostě nebo tady. A přeji vám příjemné prožití svátku vánočních. Doufám, že jste nasáli trošku té adventní už atmosféry a že se vám u nás líbilo a někdy v průběhu třeba i příštího roku se sem vrátíte. Děkuju, nashledanou. Se lidi sejdou a ukáže se, co ta obec tady umí, že? Super, senzace. Líbí moc. Tady vínečko, bo jsem přišla zmrzlá zvenku. Takže a nahoře andelíčky různé na stromeček, na výzdobu, bytu. No, celkem dost jsem tady nechala. Je to krásná akce, perfektní, to je vyzdobené, hodně práce si s tím dali. Výborné, jsem spokojený, líbí se mi to. Jako prodejci roku. Jako prodejci roku, ano.